Myslím si, že je trochu na čase opustit ty rozbory youtuberů a dětiček na YouTube a trošku zabrouzdat i do toho hudebního průmyslu. Víte, já jsem člověk, který úplně miluje rap. Ať už to má být Eminem, Macklemore, Dr. Dre, B.O.B., cokoliv. Hádám, že si říkáte, proč jsem nezmínil žádného českého nebo slovenského rapera. No to je proto, že já neberu československý rap jako opravdový rap. A už se tam vaří ty komentáře, jak akorát závidím těm raperům a tak, jo, a to se tak těším. Ale víte, teď jsem našel takový hudební klip, díky čemuž mám pocit, že ta československá rapová scéna to není tak špatně. Opravdu si myslím, že přichází nějaká naděje v podobě Hanixe a George, kteří tak nějak přinášejí naprosto nový a unikátní styl rapu. My se dnes podíváme na jejich nejúspěšnější hitovku Já mám plán. Spuste to, hoši! This is a Soulsy production. No ještě potahej, ať to má ten efekt, a vypadáš jako pravej gangster. Drsná procházka městem. Já mám plán, čekal rozsekat a zařvat, mám strach. A ty seš bastard, dávej si bacha na mýho draka. Jinak udělám bang, bang, svojí houdám gang, bang a čekám, cokoliv mi přijde, že z úřadu sociální příděl. Chovám se jak cigán, ale to já nejsem, ale bohužel na to vypadám. Nemůžu za to, že jsem černej, kufru mám schovaný AK. Wow. Zkusí já dva kroky vpřed a já hned zamířím tě. Boom. A přibliž se a já bodnu tě, kam se mám další cash. Ha, yeah. Za to já můžu dělat výstřel a udělám ratata. A kdo z vás mě bude dál srát, tomu nastavím granáta. My to chápeme, vejpuješ, nemusíš to dávat i do hudebního klipu, ježišmarja. A dáme nějakou soutěž, kdo udělá lepší kroužky? A já jsem všech lidí generál, každý mě na slovo poslouchá. Dám si spolu jointa a ty mě budeš hnedka sát. Co spraví tvojí náladu, když já půjdu teďka pryč? A že ty mě máš za magora, na to já tu házím tyč. Vrazím ti do hlavy můj oštěp, tak dělej děvko, pohni se. Zaraz to konečně do sebe, ať můžu to tu hned rozjet. Feministky všech zemí, spojte se! Jsem hustej jak Genzer, tak si z něj vem příklad. Jasně! Spát Genzra do tvrdýho repu mi nepřijde úplně logicky, ale OK kámo, dobrý. Umí být i vtipnej, nic tomu nemusím říkat. A teď najednou přestal repovat. Mysleli jsme si, že bude repovat, ale on nerepuje. Říkám vám lidi, tohle je revoluce. Já mám plán všechno rozsekat a zařvat, mám strach. Bože. Lidi. Oni tam mají Johna Lennona. OK? Mají tam Johna Lennona. Normálně John Lennon povstal z mrtvých jen proto, aby mohl udělat videoklip s Hanixem a Georgem. To je krásný. Ne, je to krásný, je to nádherný. A ty seš bastard, dávej si bacha na mýho draka. Jinak udělám bang, bang, svojí houdám gang, bang a čekám, cokoliv mi přijde, že z úřadu sociální příděl. Já mám plán všechno rozsekat a zařvat, mám strach. A ty seš bastard, dávej si bacha na mýho draka. Jinak udělám bang, bang, svojí houdám gang, bang a čekám, cokoliv mi přijde, že z úřadu sociální příděl. Jaký asi musel být jako natáčet tenhle klip? Hlavně pro toho kameramana. Jako já nevím, já upřímně si neumím představit, že bych natáčel takhle klip a u toho se smál jak debil. Chlapec má iPhone! To víte, to jsou ty YouTube money, to jsou ty reperské prašulky, které se všechny prostě utratí za tento krásný mobílek.
Tak ty vole, Jirko, ty jsi to celý posel teďka, máš nějaký debilní Samsung, ty vole, praví repeři mají vždycky iPhona. Nějakýho úplně novýho, zlatýho, prostě kámo, Rolexky na zápěstí, ty ne, ty máš Samsung. Ty vole, to jsou drsný ponožky, kámo. Nazdar, Georgi, v 10 hodin budeš na Žižkově u 66. Jinak si najdu tvoji mladou s násilními a tebe podřežu. Čekám tě tam, doufám, že přijdeš. Jakože zdá se mi nějaký jako až moc spokojený na to, že mu právě zavolal, že mu znásilní manželku a jeho jako podřeže. Ale víte co, ty rapeři prostě poker face, pořád 24/7. Ty vole, on je tak bohatý, že mají vlastní kadibutku. Ježišimaria, kámo, to jsou takový frajeři. Hanix a George feed Zebra. Kurva, kde mají nějaký bodyguardy, ne kámo, nemůžu takhle chodit mezi nějakýma obyčejnýma smrtelníkama. Bitch, shut the fuck up. Ale Jirko, proč chodíš tak skleslé, vždyť to je úžasná písnička, rodiče budou hrdí. On zahodil svůj snapback. Třeba tam ještě bude, já si ho budu moct vzít a pak ho prodám za miliony euro, jo! Jak sami vidíte, je to naprosto úžasný podle mě, já to poslouchám za každých 5 minut aspoň. Vždycky, když jsem zklamaný, smutný, už se chci prostě zabít, pustím si tohle. A vím, že nikdy nebudu tak drsnej jako Hanix a George. Rozbor textu přenechávám na Martinu Rotovi, doufám, že se na to podívá, protože tohle to opravdu nemá konkurenci. Já se sama tím loučím. A podporujte začínající rapery, protože tohle je naprosto boží. Bang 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 bang. Yeah,